Příjemný nedělní večer, vážení diváci. Víkend je sice u konce, ale televizní večer je na samém počátku. Tak se pojďme společně podívat, jaké pořady jsme pro vás u nás na prvním programu připravili. Na letošní rok připadají dvě důležitá kulturní výročí. 6. února by se dožil 100 let Jan Werich a 19. června Werichův umělecký partner Jiří Voskovec. Nedožité z té narozeniny už Česká televize, myslím, velmi důstojně připomněla a dnes na ČT1 patří program Jiřímu Voskovcovi. Už v 15 hodin jsme uvedli komedii Peníze nebo život a na 20. hodinu jsme připravili slavný film Svět patří nám. Vzpomenu na ponožku a jsem na světě rád. Klasická komedie Jiřího Voskovce a Jana Wericha. Svět patří nám. Dnes ve 20 hodin na ČT1. Na legendárního herce, zpěváka a spoluzakladatele Osvobozeného divadla zavzpomínáme také v pořadu Pocta Jiřímu Voskovcovi, ve kterém vystoupí mimo jiné Jiří Suchý, Jitka Molavcová, Karel Gott, Ondřej Havelka a další. Pocta Jiřímu Voskovcovi začíná v 21.45. Poté je na řadě pravidelný nedělní pořad Bez obalu. Inventuru událostí uplynulého týdne očima Milana Šímy uvedeme ve 22.40. Kdo je to Radovan Krejčíř a jak se mu podařilo utéct elitní jednotce české policie? Já jsem hovořil se správcem domu. Policie prostě nechala Krejčíře chodit podobně, nevšímala si jej a Krejčíř prostě zmizel. Bez obalu dnes 22.40 na ČT1. Taková je, milí diváci, naše dnešní nabídka. Snad vám přijde vhod. Pěkný večer.